Ahoj, tady Roman Macháč a dneska bych vám rád ukázal tři filmové efekty, které bych rád viděl u každého telefonu. Měl jsem možnost krátce otestovat nový telefon Xiaomi 11 Pro, což je úplně horká novinka na českém trhu a výrobce častokrát proklamuje ve svých reklamách právě fotoaparát. A proto při svém testování jsem se rozhodl, že se podívám hlavně na něj a na filmové efekty, které nabízí, protože, co si budeme povídat, tenhle ten telefon má opravdu hodně co nabídnout. Nebudeme to zdržovat, pojďme se podívat rovnou na první. Prvním trikem v rukávu Xiaomi Jenáste, tak je velmi zajímavá funkce a sice magické přiblížení. Tuhle tu feature si určitě zamilujete, protože to vytváří takový krásný efekt přiblížení a funguje to velmi jednoduše. Sice tak, že vy jako člověk budete stát přímo v záběru, druhý člověk, který vás natáčí, tak bude ten telefon držet a pomalu se od vás vzdalovat. Tím, že se postupně bude vzdalovat, tak telefon následně to pozadí dokáže krásně přibližovat, čímž vzniká právě tenhle ten efekt. Proč je to dobré? Asi to nemá úplně extrémně výborné využití, které použijete při natáčení filmu. Nicméně, pokud chcete dělat nějaké. Živé záběry, nějaké trošičku více neobvyklé, tak tohle to může být jedna z cest. Druhý trik ocení všichni kouzelníci, protože Xiaomi u svého produktu nabízí zmrazení obrazu, což je velmi zajímavá feature, protože kombinuje vlastně svět kouzelníků a zároveň technologií. Představte si, že máte obraz, kde na levé straně třeba budete mít nějaký živý objekt, ten se může neustále hýbat. A na té pravé straně budete mít něco, co chcete, chcete zmrazit v čase. To znamená, pokud někdo z levé strany třeba hodí nějaké ovoce na tu pravou stranu, tak v tu chvíli vy dokážete v tom fotoaparátu ten projekt zmrazit počkat nějakou dobu, ten na levé straně může udělat nějakou grimasu, cokoliv, a potom to zase pustit. A výsledkem toho je, že uděláte jakýsi v uvozovkách filmový trik. Třetí a poslední funkce, kterou vám dneska chci ukázat, tak se jmenuje paralelní světy. To je vlastně taková feature, která funguje na zrcadlovém principu, to znamená, že vy snímáte nějaký obraz, ten se překlopí v polovině a zobrazuje vlastně jeho kopie akorát z nohama. To znamená, pokud si budete chtít zahrát na doktora Strange, tak teďka je ta nejlepší jak toho můžete docílit. No a proč vlastně výrobci pořád spoutolik peněz do nových a nových funkcí? Uh, upřímně řečeno, tak ať chceme nebo ne, tak hlavním prodejním argumentem nebo jedním z hlavních prodejních argumentů vůbec telefonu, tak je stále fotoaparát. To znamená, nejde jenom o to, kolik to má megapixelů, jaké to má rozlišení a tak dále. Dej o to, co ten fotoaparát dokáže nabídnout z pohledu umělé inteligence, z pohledu nových feature a tak dále a Xiaomi té pro minimálně z téhleté řady vystupuje a říká, že dokáže nabídnout i něco mnohem více, než jenom dobrý fotoaparát. Schválně mi do komentářů napište, zdali byste nějakou takovou funkci využili, Případně, jestli už tenhle ten telefon máte a snažíte se nějaké filmové krátce s tím dělat, upřímně můj názor je takový, že tyhle ty věci slouží spíš na vyblbnutí, než na cokoliv jiného, pravděpodobně s tím hollywoodský trhák jako nenatočíte, ale pokud chcete být nějakým způsobem originální, pokud chcete se blejsknout před kamarády, tak určitě takovýhle fotoaparát lze jenom doporučit. Každopádně napište mi do komentářů, jak se vám to líbí, jestli byste to využili a uvidíme se se příště. Nezapomeňte dát like, odběr, mějte se. Ahoj.